Čus lidi, já jsem Jerexus a já vítám vás tu u mého nového videa ze hry Agario. A nebudem to nějak zdržovat a jdeme na to, jenom se tady kouknu na nějaký skiny. Jestli budeme mít. Oh no. Já mám 266 a mám mít 270, ok. Vyděláme si když to. Jdeme na to. Sakra. Tak, doufám, že mě na začátku nikdo nesežere hnedka. A je. Teď jsem byl tady v pasti hodně. Ty vole, ne. Ty vole. Jak nám to tady nejde. Budeme se víc snažit. Já jsem 80. Dobře. Doufám, že vás to bude bavit. Hele, tady. Doufám. A fakt díky za ty odběry, jsem fakt rád. Asi už mám kolem 7 odběratelů, což je jako asi za týden. To je fakt hodně velký pokrok. Je to fakt dobrý. Celkem ujde. Za to jsem fakt rád, kolik teďkom přibývá odběratelů. A čím víc bude odběratelů, tím víc bude videa a tím víc to bude zajímavější. Takže odebírejte fakt, sdílejte, lajkujte. Jsem hrozně rád za tady to fakt, ale nečekal jsem, že za týden budu mít už asi 7 odběratelů. Což je fakt super. Fakt, že je to fakt super. Takže jsme 48, 47, teď zase 46. Tak. A jinak vy můžete do komentářů napsat, jaký chcete, abych ještě natočil hry, toto je fakt nebezpečný. Tak. Tady je to fakt nebezpečný teď. Jinak lidi, příští video bude takový informační, kde vám ukážu, budu dělat live streamy, jak mě můžete najít, pod jakým nickem. To bude v příštím videu, takže se na to koukněte. Teď jsem 33. Teď to fakt může být nebezpečný. Jdu pryč. A to jsem docela dobrý. 33. Ale tady ten by se nám hodil. Ne. Tak tenhle asi ne. Ne. To je mě stejně. What? What the fuck? Děláte si ze mě srandu? Kolik mám? Ty vole. Teďkom tady to, jestli prohraju, tak dám ještě jeden poslední pokus. A potom bychom mohli ukončit.
Jo. Jsem 40, ne, už teďkom jsem 39. Ale je. Ještě jeden kus by se nám hodil. 30. Ne. Takže lidi, asi dám poslední pokus. Co máme tady? Nějaký dárek nebo? What? Jo. Lidi, koupíme si tady skin nějaký. Mám. Tak si ho dáme. Ne, to fakt nebude. Ne. Tohle bude asi poslední pokus. To bude poslední pokus. Tak, doufám, že nás nikdo nesežere. Jsme tak 41. Lagy, zatracený lagy. Ježíš. Jak... Dobře. Díky. Je tady kámoš. Ten nám dá. 18. jsme. Lidi, 18. 19. Teď jsem fakt velký, ale. Ale seká se to hrozně. Ty vole. 18. What the fuck? V pohodě. Už se nám hodil. Teď se hlavně nezabít. Shit. What? Už se spojte. Teď jsem fakt byl 16. Yes. Tak lidi, za tady to fakt musíte dát odběry, že jsem fakt velký teď. Pojď. Ne, tak tam nejdu. Ty vole. Pojď. Tady jich je těch malých. Mňami. Ty kráso, ne. Ne.
Tak lidi, byli jsme asi nějak, teď jsem se nekoukal, 16. nebo kolikátý. Musíte za to dát fakt lajky, odběry. A já si myslím, že pro toto video by to bylo asi tak všechno. Těšte se do další videa a čau.